místě Jeromír Vondruška. Na druhém místě Jan Závorník. Na prvním místě číslem 9 Vladislav Eliáš. Třída 125 do 25. Na třetím místě Daniel Šimon. Na druhém místě Dan Mandis. A na prvním místě Tomáš Zeman. Třída Lištence. Na třetím místě Milan Jelínek. Na druhém místě Robin Zeman. Na prvním místě číslo 25 Leoš Kejs.